Já si myslím, že je víc jak dvě pohlaví, je to jenom můj názor, nechci to uzákonňovat nic. Já to prostě vnímám prostě tak, že pokud někdo má nějaký názor, třeba je 4 pohlaví, jedno pohlaví je 2, tak to neznamená, že ten člověk by měl mít jiný práva, anebo to jako jakýmkoliv způsobem vnímat. Dobře, ale to už je pak na psychiatra, jo, protože příroda přeci je daná, že buď je samice samec, není tam žádný motýlek nebo ráno červ, poledne žížala, nebo tak, jak se kdo cítí. To je prostě porucha psychická. Tohle opravdu patří do lékařské kategorie. To je ta věc, kterou já se třeba hodně bojím a tady se podle mě shodneme. Já nechci, aby stát měl možnost kohokoliv posílat do psychiatrie, protože se s námi neshodne. Já znám jako docela dost lidí, kteří říkají Ondřej Tor, který měl ten petiční stánek, že on patří na psychiatrii a tak dále, a mě prostě hrozně vadí, když někdo svoje politické oponenty posílá na psychiatrii, protože má jiný názor. To prostě nechci teda ten člověk myslí, že je 10 pohlaví, je to jeho věc a jako vy se s ním bavit nemusíte, že jo? Dobře, můžeme být žena, muž, gay, lesbičky a hermafroditi, jo? To bych ještě chápal, ale ostatní patří opravdu na psychiatrii.